Takže si tam u našeho prvního videa. Já jsem Chelsea. Já jsem Vicky. A vlastně tohle video bude o tom, že si budeme lovit papírky tady z toho úžasného Milka hníčku. Tyhle papírky tam máme. Je to prostě náhodný a už jsme to vůbec netočili 5krát. Jo. Takže už asi po 6. Tak jako jo. Takže já si losuju první papírek. Justin Bieber. To jsme měli? Ne. No, takže to jde poprvé. Takže Justin Bieber. Největší sračka. To řekneš na rovinu. Ty to ani nebudu moc vědět. Jako nechci někoho tím urazit, třeba kdo je Belieber, tak prostě je to můj názor, no, tak se z toho můžeš. Tak můj názor je úplně snad stejný a musím se přiznat, že jsem ho tak ještě před rokem hodně poslouchala a teď ho neposlouchám vůbec, protože je to sračka. Já to taky musím říct. No, tak dělej. OK, tak ne. Je to takhle stane. Já bych to neráda vysypala. Dobrý. Jeden. Mám. Tak trošku blíž. Katy Perry. Už zase. Tak Katy Perry, můj názor je takový jakože docela fajn. Dřív jsem ji neposlouchala vůbec, teď pár písniček od ní, jo. Moc písniček, která od ní neznám, ale jako jinak fajn. Takže já Katy Perry taky jako moc neposlouchám, ale písničky mám docela fajn. Některý se mi líbí a některý se mi tady takhle zapamatovali. Ale jako, jo, pohodová ženská, no. Super. Definitely Sims Free Lover. Yeah. Radšej neznám, že jí to ulehčím, neznají. No. Neznám jí, snad je fajn, ale neznám jí. Takže Defy, myslím, že většina z vás jí zná, protože natáčí hodně let's plays do Sims 3 a Vika začala i 4 docela dost. Jako, začala to vydat tak často, že to ani nestíhám sledovat. No prostě je fajn. Tak je to shodu. Tak super, tak já lovím další papírek, mám ho. Tak Johnny Valda. Super, tak Johnny Valdu mám docela ráda. Viděla jsem od něj hodně videa. Viděla jsem od něj docela dost videí, například švédskou trojku. I když Ta prostě není vhodná. Super, to nevadí, ale jako jinak je fajn, hlavně ten jeho medvídek. Takže já taky Johnnyho Valdu sleduju. Společně tady s Verčou. Já to přežiju. Neřešíme, protože stejně to odhalíte, že jo. Protože Každý nás zná. Vicky z toho vyplyne. No. Takže já ho taky sleduju. No. Co k tomu víc říct? Jo, počkej, teď sleduju ty. ho. Gabriel Hetzel. Takže Gabriel Hetzel je super holka. Sleduju jí ráda a myslím, že většina z nás jí zná ze Svaté v Benátkách. Já bych jí teda jinak vůbec nezná, kdybych se nekoukala na Svatby v Benátkách, ale právě díky nim jí znám. Viděla jsem od ní... Můžeš prostě dělat, jak se viděla jsem od ní asi 2 videa, ale fakt super. No, myslím si to teda zatím. No, tak uvidím. Hele, teďka lovím já. Tak já se tím toho mluvím potom. Ale dělej, nám už mám málo času. Ježmarja, tak nespěchej na mě, ne? Vláďa videos. Oh my god. Musím se přiznat, že ho moc neznám, ale jako jednou jsem, nebo 2krát jsem na něj koukala na jeho videa díky kamarádce. Ne díky Chelsea, ale kvůli jinej. A nepřijde mi nějak moc fajn. Takže jsem si vylosovala Hoggyho a ještě, jako si měla. Jo, Vláďa video z toho neznám, takže takhle se hrnu. Ale dělala jsem od něj pár videí. Takže Hoggy, to jsem si vylosovala jako druhýho. O, dobré. Hoggy je v pohodě. Tak jako Hoggy je fajn. Ještě před pár měsícema jsem ho neznala, ale díky tady Chelsea už ho konečně znám a myslím si, že je docela v pohodě. A já jsem si teda vylosovala Jirku Krále. Poslední době je to můj nejoblíbenější youtuber. Já na něj hrozně ráda koukám a jelikož teďka dost často má tak ty live streamy, tak taky koukám a myslím si, že je docela fajn.
Takže Jirka Král je v pohodě, sleduju ho live streamy, mám hrát třeba to Cheesementem nebo s gamerem a podobně. No, už takhle shrnu a dosuju si dál. Gogo. Oh my God. Takže Gogo, jako urazilo mě to, že zastřelil a přidal toho psa v GTAčku. Myslím si, že to štve všechny z nás, i tady Vicky. A no, nehejtujte mě za to, mám ráda od něho Mafii a všechny tohle ty, ale prostě tím GTAčkem mě naštval. Tak já teda to stejný, GTAčko mě dost naštvalo, ale jinak si myslím, že je fakt úplně super a nic proti němu nemám jinak. Tak já jsem si teda vylosovala Miley Cyrus neboli Hannah Montana. Hannah Montanu jsme teda určitě obě měli dřív rády, ale potom, jak se tak nějak odhalila, tak jsem jí přestala mít ráda docela. Mamka jí furt poslouchá, bohužel. A já ji teda moc ráda nemám. Takže já mám to samý co Berča, až na to, že moje mamka neposlouchá. Mají Cyrus. Tak sorry, mám moderní rodiče. Moderní, jo. No prostě taky jsem měla ráda, no. Tak já jsem si vylosovala Menta. Ment, jak jsem říkala, dosadu s gamem nebo tak podobně, no. Jo, já mám Menta ráda poměrně dost, ale dřív byl lepší než teďka. A hodně mě od něj baví čarovný Minecraft, což točí i s gamerem. Tak já mám Lady Gaga, takže určitě oblíbená zpěvačka Chelsea. Já jí moc jako nesleduju, nemám jí ráda moc, ale jako některé písničky od ní ujdou, ale moc jich neznám. Takže Lady Gaga, jak tady Vicky říkala, je moje oblíbená zpěvačka, jsem po ní plně blázen. A to jako její styl je v pohodě, já si myslím, že je to její život, že si může oblíkat jak chce. A písnička je super. Takže já si losuju, super. Tak jako co mám říct, když ty písničky neznám. TV Twix. Takže TV Twix jsou super kluci. Společně tady s Vicky nemáme moc rádi Lukyho, ale jako jeho hlášky jsou super. Super. Ani Filipa. To taky moc ne, ani ty hlášky. No to je, jo. Prostě mám je ráda, ale sere se k ním ten Dennis. To mě štve. Vím, že to tam nebude slyšet. Dennis mě tam taky hodně vadí, že ho tam furt přizvávají, ale jinak si myslím, že to jsou super kluci, až teda na toho Lukyho a Filipa, ale jinak jako ujdou. Když také mám milý, jo, takže No, nešťourám se mnou se. No, vůbec. Exploited. Tak Exploited super. Znám ho taky díky Chelsea. A myslím si, že poměrně fajn. Jako jsme jo, Exploited. Co víc já mohu říct. Takže já jsem si vylosovala Gamera. Gamer jsem po něm blázen a je super. A když mi napsal, tak je úplně Omega mi napsal, Omega mi nemusíš to odpověděl rozebírat, jo? a tak dále. Gamera sleduju docela často, zase líbí se mi ten čarovňák, co točí s mentem a jako jinak super. Tak já jsem si teda vylosovala poslední papírek, je na něm napsáno teda One Direction a můj názor na ně je přímo hrozný. Já jsem je sledovala nebo poslouchala asi 1 týden a i toho lituju. Tak můžeš papat. Teda Takže One Direction jsem měla strašně ráda, ale jakmile o tom zjistila jedné moje spolužečky, tak jsem je přestala mít ráda a to je prostě celý. No, takže tak to je celý video. Doufám, že se vám líbilo. Zanechte like, odběr, koment, sdílení a podobně. určitě budeme rádi za každé zhlédnutí. A to je všechno. Ahoj. Ahoj!